Venku je hezky. Ale ty radši seď doma. Nic vám neuteče. Je to jen chvíle. Já myslím, že to přežijeme. Musíme to přežít a hlavně musíme být silní. Nádech. Výdech. Lepší je být chvilku přeopatrný, než později litovat. Prosím vás. Zůstávejte doma. Je to ohleduplný. A chlapský. A ženský. Máme být všichni doma v karanténě, ale práce a nákupy nepočkej, takže někde ven musíme. Ale ven. Jedině v roušce. Ale to ani nevypadá tak hrozně, no. Tak si vemu roušku. Já vím, že nejsou. Mě ji taky ušila manželka a kdykoliv ven, tak si ji vezmu, protože tím chráním nejenom sebe, ale chráním všechny ostatní. Když jdete ven, anebo se s někým potkáte, noste roušky. Lidi, noste roušky. Noste roušky. Noste roušky. Noste roušky. A bez ní ani nevychází. A pokud roušku nemáte, můžete si alespoň něco třeba vyrobit. I něco je lepší než nic. Já ji nosím. Já ji nosím. A pokud neumíte šít jako já, můžete si vystřihnout takovou provizorní roušku, alespoň třeba strička. Tohle je moje svatební košile. Zdravím vás z vypůjčené chalupy, kam jsme se uklidili s rodinou, protože si myslíme, že je důležitý se chránit před okolím a zároveň okolí chránit před sebou samým. Moje rouška chrání i tebe. Nebuď sobec. Moje rouška chrání tebe. Moje rouška chrání mě. A ty naše? Tebe. Já to ještě jistím pro jistotu, když jdu jen takhle. Ochráníš mě a své nejbližší okolí. Buďme zodpovědní. Zachráníte svého známého nebo neznámého člověka. Můžeš zachránit kamaráda, můžeš zachránit rodiče. Babičku, dědu, bráchu nebo tetičku z třetího kolene. Chráníš Česko, Moravu i Slezsko, dokonce celou planetu, takže nos roušku. I proto, abychom se co nejdřív zase setkali v hledištích a na jevištích Národního divadla. Jestli nosíte roušky, díky. Jestli šijete roušky, dvakrát díky. Pokud se budeme všichni chovat tak, jako kdybychom koronavirus neměli, nakazí se nakonec každý. Ale pokud se všichni budeme chovat tak, jako kdybychom koronavirus měli, nenakazí se v posledku nikdo. Prosím vás, sílu, hlavně neklesejme na mysli, je to šílený, ale společně to zvládneme. Nepochybujte o tom, společně to zvládneme. Myslete na ostatní, společně to můžeme zvládnout a stačí se jenom na chvíli domluvit nějaký pravidla. Společně to zvládneme. Společně to zvládneme. Společně to zvládneme. Já tomu věřím. Společně to zvládneme. Společně to zvládneme. Společně to zvládneme. To zvládneme. Držte se, všechno bude asi dobrý. Noste roušky.